Samozřejmě, že dá, vždycky se s tím dá něco dělat. V první řadě úplně odstřihnout toho člověka, který ti takovou bolest v životě způsobil nebo způsobuje. Jak máš v životě narcistu nebo manipulátora, pryč s ním, nejlíp, pokud je to možný, tak žádný kontakt vůbec, prostě zablokovat všude. Ale pokud jsi s tím člověkem doteď byl v kontaktu, vzniká tam trauma bond a ty jsi závislý na tom dopaminovém boostu, který ti ten člověk občas se dopřává. Protože s takovými lidmi to je vždycky nahoru dolů a ty jsi závislý na tom stavu, na tom pocitu, kdy to je nahoře a dá se to přirovnat i k závislosti na drogách. Takže ty si pak musíš projít prostě abstinenčním obdobím. Opravdu nesmíš žádný svoje myšlenky, žádný nic prostě nechat ovlivnit, aby si toho člověka kontaktoval nebo ho odblokoval nebo prostě se s ním pouštěl do jakýhokoliv dalšího dramatu, protože to je pak začarovaný kolotoč, z kterého se přesně pak těžko dostává. Takže si v klidu dovol projít s tím abstinenčním obdobím, pobreč si, ponadávej si, hodně pomáhá psaní si do deníku nebo do poznámek, i cokoliv, co bys tomu člověku chtěl sdělit, ale stejně víš, že nemá cenu mu to sdělovat. Už vůbec ne nic vysvětlovat, protože všechno, co tomu člověku řekneš, otočí proti tobě a bude v tobě stále povzbuzovat ten pocit sebepochybování a toho, že s tebou je něco špatně, i když není. A zatímco budeš prožívat to abstinenční období, tak si vždycky připomínej, že to nebyla tvoje chyba. Klidně si sepiš ty situace tak, jak si je pamatuješ ty. To je strašně důležité. Vědět a vidět to i na tom papíře, že ty se tady nezachoval nebo nezachovala špatně, že to nebyla tvoje chyba, i když tě z toho ten člověk obvinoval, nebo tě z toho třeba obvinuje doteď. A musíš začít v sobě znovu budovat sebedůvěru. A to je spojený s tím, že si musíš uvědomit, že láska neubližuje, že to, co jste prostě měli, není láska. Člověk, který miluje, neubližuje. To je prostě pravidlo. Jo, není žádná toxická láska, tady ty pičovinky s prominutím. Prostě je láska, která ti má dát klid a bezpečí. A pokud ti to nedává, tak to není láska. A taky s tím si musíš uvědomit, že to, co si cítil nebo cítila ty, není láska, ale je to závislost, ze kterých se musíš teď dostat. No a právě když v tom období budeš mít nutkání toho člověka nějakým způsobem kontaktovat, protože ty budeš toužit jak po tom dramatu, tak i po těch dopaminových boostech, tak tu energii, kterou si věnoval tomu člověku, kterou si vložil do toho člověka, vlož zpátky do sebe. A to je to, co ti pomůže a co to napraví i v tvojí hlavě, protože tím, že budeš nabývat nějaký svoje sebevědomí, tak se začneš odpoutávat a začneš ty věci vidět jasněji a budeš už vidět všechno to, co ti tady říkám. Prostě nemysli už na toho člověka, nebo když ti tam mozek hodí ty vzpomínky, ty si ty vzpomínky logicky odůvodni a pak svoji mysl převeď na to, co pro sebe můžeš udělat. Nastav si pevné hranice, které budou opravdu pevné a budeš je dodržovat, protože jak někdo někdy pozná, že může překročit tvoje hranice, bude to zkoušet pořád. Nastav si pevné hranice, nauč se říkat ne a postupně takhle trénuj svůj mozek k tomu, aby ses dostal zpátky tam, kde jsi byl, než jsi poznal někoho takového, jako je narcista. Bude to těžký, ale stojí to za to.